Jelikož je před námi slavnostní večer, dovolte mi, abych přivítal vás, dámy, a vás, milé pány. Rád bych přivítal všechny ty, kteří reprezentují státní správu. Rád bych přivítal vás všechny ty, kteří reprezentuje firmy a podniky Zlínského kraje, bez kterých by kraj Zlínský snad ani nedýchal. Ale teď mi dovolte, abych sem na pódium, na prkna, kteráž to znamenají svět, pozval toho nejpovolanějšího. Dámy a pánové, přichází hejtman Zlínského kraje, pan doktor Stanislav Mišák. Dobrý večer, vážení a milí přítomní dámy a pánové. Je mi ctí vás pozdravit a přivítat a také poděkovat, že jste přijali pozvání k tomuto významnému večeru, kde předáme ocenění osobnostem Zlínského kraje. Za chvíli vám budu tedy jakési medailonky představovat jednotlivé nominované do první desítky, kteří nejsou ani podle umístění, ani podle abecedy, ale podle toho, jak pan Jiří Králík to viděl s režisérem do scénáře. Já jsem velmi rád, že dneska můžeme využít té příležitosti, že pan premiér je v našem kraji, a samozřejmě jsem se chtěl pochlubit osobnostmi Zlínského kraje a pozval jsem ho, aby se mezi nás přišel, takže pane premiére, kdybys byl tak laskav. Takže vítáme pana premiéra České republiky, pana Bohuslava Sobotku. Pane premiére, já to nebudu zdržovat, protože si myslím, že bych velice rád, aby si vás užili zde přítomní, a samozřejmě vím, že váš program je velmi omezen, a doufám, že po určitou část tady s námi budete, abyste si taky užil té slávy v tom našem krásném kraji, kde je krásně mimochodem i když je škaredě. Hezký večer. Děkuju. Vážený pane hejtmane, dámy a pánové, já chci především poděkovat za pozvání na tuhle milou a pro Zlínský kraj důležitou událost. Já když jsem dneska ráno, brzy ráno, tedy musím říct si, odjížděl z Prahy, tak jsem po cestě slyšel předpovědi toho, jak tedy budou padat rakaře v České republice, a přijel jsem sem do Zlínského kraje. Začínali jsme ráno v Morkovicích a bylo krásně sluníčko. Já jsem rád, že to krásné počasí vydrželo až teď do večera. Měl jsem možnost dnes strávit jeden celý den ve Zlínském kraji a pokládám tohle za naprosto krásné zakončení a děkuji za tuto příležitost, zejména proto, že mohu pogratulovat všem oceněním. A chtěl bych jim především osobně poděkovat za to, co v životě dokázali, za to, co v životě udělali pro druhé lidi, často nezištně. A chci jim také poděkovat za to, co udělali pro Zlínský kraj, protože Zlínský kraj mám rád, rád sem jezdím, vnímám jeho dynamiku, zejména v posledních letech jsem rád, že je to kraj, který se velmi dobře a rychle rozvíjí, ale současně je to kraj, který nepochybně ještě stále potřebuje zájem a podporu ze strany vlády. Abych to demonstroval, ten zájem a podporu, tak se být dnes večer osobně tady. Takže děkuju všem a ještě jednou gratuluji oceněným.